Hezký den. To dnešní video bude o nevěře, nebo spíš o tom, co nám ta nevěra ukazuje. Takže možná pro vás bude zajímavé poslouchat, i když to třeba není konkrétní téma, které vy řešíte. A pokud nemusíte, tak buďte rádi. A mně se v poslední dobou sešlo několik dotazů od žen, které kromě manžela mají ještě nějaký další vztah a nechtějí se ho vzdát, přestože mají manžela, kterého mají rádi, se kterým chtějí zůstat, chtějí zachovat rodinu. A musím říct, že tohle téma ke mně chodí i z druhé strany, třeba skrz konzultace. Poměrně dost mužů, kteří zase chtějí zachránit manželství s partnerkou, která je minimálně jednou nohou už někde venku z toho vztahu. A obecně musím říct, že tenhle rok 2020, je takový, že nás opravdu drtí až na dřeň v mnoha ohledech a pochopitelně tlačí i na partnerské vztahy. A nutí nás, abychom něco změnili, v sobě, abychom něco změnili ve svém životě. A někdy ta změna znamená ukončení vztahu a někdy ta změna znamená přetavení vztahu do nějaké nové podoby. Protože vždycky, když zvažujeme, že bychom ze vztahu odešli, ale současně něco v nás ten vztah chce zachránit, tak je jasné, že pokud ten vztah má trvat, tak je nutné, aby se změnil, aby to vlastně byl takový nový začátek, aby to byla nová podoba stávajícího vztahu. A já jsem k tomu tématu chtěla říct několik bodů. Jednak, když se potýkáme s nevěrou, tak často to jsou jiné impulzy, které ženy a muže vedou k tomu, že se zamilujeme do někoho jiného, do nového partnera nebo nové partnerky. A zatímco pro muže často tím podnětem bývá sexualita nebo i určité doufání, že zůstane pouze u toho sexuálního kontaktu a že o víc nejde a že v podstatě to není nějak závažné a tak dále, tak u ženy zase velmi často, proč žena, řekněme, podlehne svému milenci, a cituju ženu, která se mě ptala, ona použila výraz podlehnu tomu muži, tak je zpravidla to, že on je vůči ní velmi pozorný, že jí dává svou plnou pozornost, že ta žena s ním cítí, že on jí vidí, že jí slyší, že jí vnímá. Často jsou právě pro nevěru náchylné ženy, které dlouhodobě neměly tu pozornost ve vztahu a pak, když se objeví muž, který jim tu pozornost dopřeje, tak oni s ním úplně rozkvetou. Najednou můžou nově poznat sebe sama, najednou mají pocit, že opět žijí a tak dále. A samozřejmě nemusí to platit konkrétně pro všechny vztahy, ale je to velmi častá dynamika, kterou prožíváme a která bývá odlišná pro muže a pro ženy, že často jdeme do toho mileneckého vztahu zase z jiných impulzů, když jsme žena, a nebo když jsme muž. A teďka, jak se s tím ale vypořádat, s tou situací, jak třeba zacházet s tím, když si velmi ceníme našeho, řekněme, manželského vztahu nebo partnerského svazku, který máme, když jsou tam navíc třeba děti a my nechceme rozbít rodinu, ale současně nás to velmi táhne k tomu milenci nebo milence, protože tam najednou máme pocit, že žijeme, prožíváme nádherné pocity, intimní splynutí, úžasnou vášnivou sexualitu, radost ze života a tohle všechno, protože často v tom mileneckém vztahu najednou je to, po čem jsme dlouho hladověli. A často jsme ani nevěděli, že nám to vlastně chybí, ale ono se to tam najednou zobrazí. Takže je to skutečně velmi silná chemie, se kterou my najednou zacházíme. Opravdu by se to dalo určitým způsobem připodobnit i závislosti, protože v tom našem systému a v těle nabíhají ty hormony a všechny ty látky, jako kdybychom si dali nějakou skvělou drogu. A opravdu bývá velmi těžké ty milenecké vztahy opustit, a vlastně k tomu patří i všechny ty propady, jako když odvykáme nějaké jiné závislosti, ať už je to alkohol, drogy, cigarety a podobně. Samozřejmě bývá těžké určit, jestli ta nevěra je nevěrou, kterou bychom měli
opustit, anebo jestli jsme potkali toho osudového partnera, osudovou partnerku a je to vlastně člověk, který nás má vyvázat z toho stávajícího vztahu pro nějakou lepší budoucnost. A na to já vám odpověď nedám, ale můžu vám dát pár tipů k tomu, když cítíte, že chcete zachovat ten stávající vztah a třeba i rodinu a že chcete ukončit ten milenecký poměr, ať už je to s ženou nebo s mužem, tak co by vlastně měly být ty kroky, které nám k tomu dopomůžou. A jedna z velmi důležitých věcí je, že si zvědomíme, co to vlastně je, co v tom mileneckém vztahu získáváme. Protože to ukazuje to, kde byl náš hlad nebo kde je náš hlad. Pravděpodobně je to něco, co už jsme dávno předtím dali stranou a možná za to ani nemohl náš partner nebo naše partnerka, ale my sami jsme v tomhle ohledu zanedbávali sami sebe. Nebyli jsme dost upřímní, nežádali jsme o to, co potřebujeme, nebo jsme to komunikovali nevhodným nebo příliš nenápadným způsobem. A důležité tím pádem je, abychom uctili svoje potřeby a dali jim ve svém životě místo. A tady vám řeknu, že možná řada z vás budete překvapení, že váš partner nebo partnerka tyhle potřeby může a umí naplnit, jenom jste se možná nikdy nedostali do té dynamiky, aby se tomu opravdu stalo. Tak je důležité pochopit, třeba i s ohledem na intenzivní sexuální nádherné prožitky, že to, co prožívá, je vaše vlastní tělo. Že jste to vy sami, kdo má ty úžasné pocity. A my tady snadno můžeme podlehnout té iluzi, že on či ona nám dávají něco jedinečného, že je to on či ona, kdo s náma dokáže dělat tyhle zázraky. Ale já vám chci předat perspektivu, abyste se na to dívali jako na otevřenou bránu. Jakože on či ona jsou určitou inspirací, která vám ukáže cestu k tomu, jak se v životě můžete cítit. Ve výsledku i bez ní nebo bez něj. Protože jste to vy sami, kdo to prožíváte. Tak je velmi pravděpodobné, že po, řekněme, několika měsících a nejpozději několika letech ta úžasná chemie, ke které právě dochází a ta intenzita, velmi pravděpodobně vybledne a už tam nebude v takové míře, jako to můžete prožívat v těch chvílích té intenzivní zamilovanosti, která přišla, nebo těch úžasných sexuálních zážitků plných lásky a vášně. A tím chci říct, že my si potřebujeme uvědomit, že tím zdrojem našeho prožívání jsme ve výsledku my sami. Jenom určité okolnosti nebo určití lidé nám jak kdyby ukazují tu cestu. Jak jsem říkala, oni otevírají bránu a říkají, hele, takhle se můžeš cítit, ale je to tvoje vlastní prožívání. To znamená, že se tak můžeš cítit i bez ní či bez něj, že je to tvoje schopnost prožívat tímhle způsobem. A ty další kroky, které můžeme podniknout, jsou pak k tomu, abychom se cítili takhle šťastní a naplnění i bez té podpory toho milence, milenky, partnera nebo někdy ve světě sexuálního prožívání nám může ukázat jako zdroj velké rozkoše, třeba i dobře odvedená profesionální masáž. A my si říkáme, je ta masérka nebo ten masér, oni s náma něco udělali. Ale i v tomhle ohledu oni nám ukázali cestu, co naše vlastní tělo může zažívat. A ty další kroky už potřebujeme jít my sami. A k tomu jdeme tu vlastní cestu sebeuvědomění i praxe. Jo? Protože naše myšlenky, naše pocity jsou nejenom záležitostí podmínek, do kterých jsme se narodili a ve kterých se nacházíme, ale jsou záležitostí našich vlastních rozhodnutí. A my máme možnost i velice zásadním způsobem měnit to, jak se ve svém životě cítíme.
A když bych vám chtěla nabídnout nějaké konkrétní cesty, konkrétní kroky, které můžete udělat v té praxi toho nejenom sebepoznání, ale takového vylepšení sebeprožívání, když chcete mít víc krásných zážitků ve svém životě, ať už je to ten život každodenní nebo život intimní, tak co můžete udělat sami se sebou, abyste byli ve svém životě víc šťastní, víc spokojení, víc naplnění. Těch cest je pochopitelně celá řada. Já zmíním některé z nich a některé z nich v době, kdy nahrávám tohle video, jsou prozatím uzavřené z důvodu karantény. Je to výcvik Cortège, což je 10-denní seminář velmi intenzivní práce s tělem a s naším vlastním prožíváním. A máme ho z října přesunutý na přelom března a dubna. Určitě to bude i ta vědomá práce s tělem, třeba ve formě individuální profesionální masáže, což děláme v masážním prostoru Arkája, který je aktuálně také uzavřený, ale můžete třeba sami sebe nebo někoho blízkého obdarovat nákupem dárkových certifikátů a využít je později, až opět otevřeme. Co ale můžete využít hned teď, pokud jste žena, tak je to kurz Láska je tvůj zdroj, který začínáme 11.11. a je to 4-týdenní cesta s mojí živou podporou, a čímž nemyslím, že bychom se osobně potkali, ale budeme se virtuálně potkávat spolu se skupinou žen a já tu skupinu provázím v reálném čase a každý týden tam přichází inspirace na jedno z témat. Takže je to téma naší vlastní vnitřní radosti a tvořivosti, téma naší ženské rodové linie a jak tam vyléčit a vylepšit to, co je třeba. Je to téma těla, prožívání našeho těla, láska a úcta k našemu tělu. A je to i téma našich emocí, jak je vnímat, jak je využít jako barometr našeho každodenního prožívání i jak je v sobě nepotlačovat a současně vyjadřovat tak, aby nebyly destruktivní, ale naopak měli transformační sílu. Tak to je velmi aktuální pozvánka. Pokud vám to dává smysl, tak neváhejte, protože budeme začínat už za pár dní a na mém webu denisapalečková.cz najdete všechny potřebné informace. Moc se s váma loučím, budu se těšit opět na viděnou. Tohle video můžete sdílet, ať se dostane i mezi další lidi. Mějte se moc hezky.